Noc neroztráš, tak aby přešel den dřív, než kohout spustí trylek pro ráno. Přesně tak, jako neroztráš cokoliv, aby nezůstal aspoň kousíček. Nelze roztrhat, co bylo. A i kdyby zůstala jen noc, přece má hvězdy, jež padají. Dlouho jsem neviděla létavici. Dlouho mi nepadla z červánku k nohám Kasiopea a velký vůz nezastavil před mým domem. Jen měsíc mi nedovolí spát. Možná proto, aby byl čas sbírat kousičky a sešívat. Nic. Nic neroztrháš natolik, aby z díry nečouhala nit. A tak po tenoučké spojnici stojí za to zastavit se a pootočit. Stojí za to prolistovat staré album fotek, třeba odzadu. Stojí za ten čas rozjet se do lesa a hledat na vzrostlých stromech vyryté srdíčko do kůry s monogramem. Stojí za to přivonět si ke starému svetru, kde může být ještě třeba jen v jednom záhybu ukrytá vůně. Mám ráda vůni orientu, v kterém je pot i pomeranče, sůl i eukalyptus, rybina a zetlelé chaluhy, horkost písku a jed tarantulí, hořkost i kyselost granátových jablek, závan červeného vína a badián. Mám ráda tvou vůni rtů i mokrých zad, na kterých stékaly čůrky všedního dne. I když už dávno si tvůj svetr neoblékám, stejně ho cítím na kůži jako tvou dlaň, když jsme chtěli být z doteku. V čase, kdy listuji v sobě, podobně jak ve starém diáři, kde zůstaly torza zpráv jako zajít goliči, zubař, koupit brambory, schůze, Zdeněk a vykřičník, si tu vedle mne na letišti ty v ložnici, kde jsem si přála mít zrcadla na stropě a pořád tebe. No, nic. Neroztrháš. Pouštím si demise a slyším tvůj dech. Prolétla mnou babylonská věž a. Možná jsme se měli rozcupovat na kousky, aby těch nití bylo mnohem víc než jedna. Sbírám si tě do klína, když se před spaním stočím do klubíčka. Mozartka. Tenkrát. Mozartka. Hrubá k tabuli. Šla jsem krokem, co se táhl jako žvýkačka mezi vlasama, která ne a ne se odlepit mezi lavicemi.
Zaspívej tu píseň. Ticho. Zpívej. A už si paní učitelka, která nosila neforemné černé šaty, podupávala černými bodkami na tlustém kramfleku. Ticho. Tak spusť jinou. Beskyde, kdo po tobě jde? Znělo pološeptem. Víc mluveně než zpěvně. Falešně. Znovu. Dosila mne. Splna hrdla jsem vydávala zvuky, co připomínaly vytí psů. Znovu! Teď už jsem se kousla a mrčela. Dupla si znovu ohranu stupínku a boží spravedlnost zasáhla. Kramflek odletěl. Třída se rozkechtala. Já stála poslušně s hlavou sklopenou a šeptla jsem. Zahraju vám na klavír pre Elišku, chcete? Ty si ze mě ještě budeš utahovat za pět a dvakrát za pět. Sednout. Nic neroztrháš. I když tehdy jsem byla uvnitř sebe na cucky. Nechápu, proč nutíme druhé k tomu, co nelze naučit. Naučíš se mnohé. Naučíš se chodit. Naučíš se mít trpělivost. Naučíš se uvařit polévku. Ale zpívání je dar. A ten nelze naučit. Jen rozbalit a opatrovat. Možná to udělali sudičky. Možná jedna nepřišla k postýlce. Ale mně to nikdy nepřišlo jako zásadní ve vývoji a posunu osobnosti. Hudbu cítím. Možná je to víc. Je fakt, že jsem vyslechla čase tenkrát. I časek teď. Raději mlč. Nebo hele, nenos krátké sukně, když máš křivý nohy. No a co? Mám. A klidně si pobrukuju a klidně nosím legíny a klidně si vezmu sukni do půl lítek i kratší. Vadí vám to? Tak se nedívejte. Mindrák je nejsilnější blok a ten si fakt jako květinu pěstovat nebudu. Tloušťku můžeš ze sebe sundat, pokud nejsi nemocný. Ale nohy nevyměníš. Tenkrát v období, kdy už jsem věděla, že vystudovat školu není jen o maturitě a titulu, ale o poslání. Přesto jsme si hodiny interny na škole na Alšově nábřeží v Praze, kde jsme studovali obor rehabilitace, užívali. Nevím, jestli pan docent, ale až o mnoho let později, když jsem pracovala na tršáku v Nymburce a doktor Balcár byl nejskvělejší šéf, mi řekl. Evo, víte, že já to všechno věděl? Ale koukám, že vám znalosti nechybí. Věděl. A my ho mystifikovali o 106. Věděl. Hrubá, k tabuli. Vlasta, co seděla se mnou v lavici, nejlepší kámoška těch časů,
mě zadržela za ruku. Pane docente, hrubá chybí. Schovej se, vole. Vždyť vím, že jsi dutá. Měla jsi závody, tak seď. Dobře, tedy vy to, Šnerová. Vlasta bravurně zmákla diagnostiku anginy pectoris i úkus dvanácterníku. Později jsme to vychytali ještě líp, protože interna byla v pozdních odpoledních hodinách. Třída odsouhlasila jednohlasně. Na první dvě hodiny tu bude tahle půlka a druhá půjde na pivo. A pak se prostřídáme na druhé dvě hodiny. Stejně si na nás nepamatuje. Hospůdka byla přes ulici. Viděli jsme na Rudolfínu. Byla v nás hudba. A hlavně rošťárna. Ve stánku s novinami měla babča tržbu za žvejky. Při návratu jsme dávali bacha, abychom stihli výměnu o přestávce. Nic se nedá roztrát. Ze všeho kousíčky zůstanou. Tak i naše tenká nit a vůně tvých rtů. Noc je teď mým polštářem a tvou tlaní. Ráda usínám, protože možná tu budeš moje minulosti.